Tak idzie na ten zachód. Ale já teď nevidím na tom. No, já bych jaký řekla teda. Svědky nějaký akrobačky tady. Tak máme kolik času. Díky.
prostředky trošičku takový tady, jak říkáme, natahování držky, protože ten kluk vám tady předvedl akrovačku a má tam skoro 10G, tak uvidíte a můžete srovnávat po tom, co bude předvádět. Martin Šonka, tohle to vám předvádí inženýr Jirka Pospíšil, je to zkušený zalitávací pilot Marovanou Potrkovice, působil v Kolické zalitávací ústavu, podíval se na výbory této Z50-ky, byl to bývalý reprezentant té akrofacie v roce 1974 až 1981. Dvakrát to byl mistr České republiky a mistr Československé socialistické republiky. Třikrát byl na mistrovství světa, třetí místo byl na mistrovství světa 1978. Letí vzhůru nohama, je to možný. Teďka zase čoudí, viď? Čoudí. Teďka. Akrovačku a má tam skoro 10G, tak
tak uvidíte, můžete srovnávat po tom, co bude předvádět Martin Šonka. Tohle to vám předvádí inženýr Jirka Pospíšil. Je to zkušený zalitávací pilot Marovanou Potrkovice. Působil v Vojenském zalitávacím ústavu. Podíval se na vývoji této Z50-ky. Byl to bývalý reprezentant České akrobacie v roce 1974 až 1981. Dvakrát to byl mistr České republiky a mistr Československé socialistické republiky. Třikrát byl na mistrovství světa. Třetí místo měl na mistrovství světa 1978. A jednou se umístil na prvním místě týmový létání v roce 1978 na mistrovství světa. Je to bývalý dopravní pilot ČSA, který lítal přibližně 20 let, takže někoho z vás převážil na dovolenou. A nyní je to všechno. Inženýr Jirka Pospíšil. Jirka Pospíšil, to si pamatuju, ten název z Ligy. No, již to. A podívej se, že to nedělal se vypravní herem, co dělá teď. Jinak by se historie... Nebude asi střílet. Střílili loni nějak, ne? Že tady byla ta bitva. Ten jenom lítá. Byl vůbec první moderní a originální svojem celodřevěné konstrukce společnosti Avia. Unikátem se stal proto, že byl vůbec prvním československým dolnoplošníkem a tato koncepce toho dolnoplošníku se ve světě prosadila až o mnoho let později. Avia BH1 byl v roce 1920 na první československé mezinárodní letecké výstavě oceněn dokonce od prezidenta republiky Tomáše Garrigua Masaryka finančním darem 100 000 korun. Výjezdce stačila k tomu, že se zachránila výroba letadel Henku Avia. Jak se připojili? Jo, takhle, já jsem ukončil na tu televizi, kdy mi upadla hlava. Ale už jsem chvíli. Už jsou odsuny. Teď by ty tři nahoře měli, a ty by je měli oblítávat s tím ocáskem, jo? Slibovali. Když jsi přiletěl v pátek, tak si toho tolik neměl, ty jsi sebrali peřiny, ne? Tak efektní doskoky, pozor. Co tam bych neměla, kámo? No to bylo na plakátu. Já vůbec nevím, že jsem něco někdy říkala, prosím tě. Ve svých 80 letech musím dělat stojku, aby mu ta setlata nebyla zpátky, protože to se mu tak krásně líbilo. To je nádherný letadlo. Já bych chtěl připomenout, že včera tato ukázka této legendární ruské stíhačky Vik 15 je prováděna na přímý rozkaz hrdiny Sovětského svazu, plukovníka Nik... Ale on se vrací. Nikitičenka. Ale vyrobil. Dneska se to řekl hezky. Měsíce později stíhací jako... jako cvičný letoun a vydržel tam létat až do listopadu 1990.